No a po běhu přichází snídaně, moje nejoblíbenější část dne, to jsou moje poslední sacharidy. 50 gramů rozmočených vloček, který si zasypu jedním posledním proteinem, který mám na den. Po zbytek dne už jenom ryba, brokolice a špenát. Já po téhle dietě žádnou rybu aspoň rok nechci vidět. Tu čokoládu nemá úplně nejsladší, ale zase je ze všech těch proteinů nejčistější, takže... A moje nejoblíbenější jablíkový BCAčka. To je moje radost tohle. Vlastně nikdo ani nedokáže představit, jak tohle je dobrý, když jste v dietě. To je ta nejsladší věc, co si za den dám. Tak jako každý ráno půjdem nakrmit lvy. Alexe, ptáka, krokodýly. Pak ještě dostanou trošku večer. Ale o víkendech je krmím ráno přes den, protože v týdnu se vždycky dostanou krát po tréninku v noci tím, tak o víkendech si je užívám a krmím je přes den. No, dosnídám. Dneska pojedeme na závěrečný kruháč 5x5. Mám takovej zvyk z Londýna, vždycky sobotu, týden před zápasem jedeme rychlej, intenzivní, tvrdý kruháč, závěr přípravy, pak už jenom ladíme váhu, ladíme nějaký technické věci a tak dále, takže dneska to bude poslední tvrdý, intenzivní trénink, takže tyhle ty sacharidy mě na něj musí vydržet. Jak je chytrý, on se vytáhne ořechy a dá si je do vody, aby se mu rozmočili. Veverky mě dělají to samý, no a tak veverky jsou chytrý, ale že to napadne. Tohodle blbá, taky chytrý, viď? Jen si dej, piško, co já bych za to dal, ty vole. Jedna pro krokodýly. Rozino, nesu vám ňamku, no jo. Nesu ti ňamku. Rozino. Princes, no pojď. No jo, jen si dej. No a Rozičko, tak je hodná. Bambino, nervy to se Kingu. No jo, ty seš pašák. Ten je z nich nejhodnějších, klub můj jeden, z něj mám strašnou radost. I když žere, tak mě nechá k němu. Tam ty by mě sežrali všechny ženský, tyvo. Ženský jsou ostrý, to je jak v životě, tyvo. Tenhle můj kluk je zlatý, tyvo. I rozkousanou hadici od lvu používáme na závlahu trávníku. Než bych to opravil, tak s tím radši zavlažuju trávu, když mě ty svině furt koušou, no. Alex! Tobě taky dáme tě podrbu za uchem. Jen si dej. No jo, to je mňamka, víc. Skvělá práce, všechno to byly pozice, ve kterých ve fightech budem. Je vidět, že jsem bez sacharidů, bez šťávy, tak těch 5 pětek tam krásně máme a teďka už je čas, aspoň dneska, zítra jde matek, se věnovat rodince, protože minulý víkend tady byli trenéři z Londýna. Makal jsem celý víkend, spároval jsem celý víkend, neměl jsem volno. Od pondělí do pátku trénuju, od nevidím do nevidím. Tak teďka vemu aspoň Lelu s dětma na jídlo, abych se mohl podívat, jak oni se pěkně najedí. Já mám radost, oni mají radost, já nemůžu. Potom linku vemu do kina
Na myšku pasí, tam se snad chvilku vyspím, si odpočinu a ona bude mít radost, že je v kyně, že křoupe popcorn. Jsou další takový muka, který musím vydržet koukat na dceru, jak si křoupe ten skvělý popcorn. A já se najím. Najím ode dneška za týden. Já myslím, že je připravený tak aspoň na 18 kol. A fíze je perfektně. A těším se na vítězství. Viděli jste, co jsem snídal, jakou špetku jsem snídal, tak jak jsem to zajel od začátku do konce. Myslím, že Jakuza byl taky překvapený, takže maximální spokojenost. A tenhle víkend musím strávit s rodinkou. Zítra jeden matek, tak ty děti vemu třeba do zoo a maminky. To budou mít radost. Na ten matek, hej? Není to skoro pojde? Já nevím, co jiného by ti udělalo radost. Můžu tě vzít do krokodýlí zoo. Tě můžu. Já mám zmrzlinku. Moje, nedám. Nedám. Zapusu. Nevidím tam třetího, yes. Ale buďme rádi, že to je. Až lidi přestanou chodit, no tak to nebude takový. Buďme rádi, že chodí. Posledný týždeň je masakr u nás doma, ale tak samozrejme snažím sa svojmu mužovi úplne so všetkým pomôcť, čím sa len dá, takže spolu to nejako zvládneme ako vždy, takže o to sa neobávam, takže sme jeden tým, tak to je. Lilinko. Podívej, ružový cukříky. Je. Nechceš? Včelka Maja. Dělá to něco, ta včelka? Akorát plišová a má drátky v nožičkách, aha, že se dá dát na ruku nebo taky strašidelky. Koupíme jinou včelku Máju. Nějaký lísteček k tomu potřebu? Ten není růžovej. A ty chceš tohodle? Tak si ho vem. Chceš počkat. Na které chceš? Ty chceš na koníka? Tak pojď tady na toho vevnitř, pojď. Tady. Ten je velký. Dej mi pusinku. Najdeme nějakého macíčka. Kde pak je nějaký macíček? A koupíme trdelníček, papaně? Ona chce zmrzlinku, tak jdeme na zmrzlinku, jo? Tak pojď. Generátorova family. Ale vidíte, jak to dobré.